Rudolf Luskač, odkaz lovce Tajgy, část 17. Stopy divočáků vedli podél výběžku pralesa až k veliké mítině a ztráceli se na skalistém břehu neznámé říčky. Pes vkročil do vody, vrátil se, vedl nás podél břehu, pak vlezl bl do vody a pokoušel se plovat na protější břeh nezbývalo nic jiného, než vyhledat mělké místo a přebrodit se. Sotva věrný se třásl volu z těla a učinil několik kroků, jeho srst se zježila a stanul jako vbitý do země. Větřil na všechny strany, cenil zuby a zlobně vrčel. Mimo děk jsem strhl pušku z ramene a odjistil – Místo bylo přehledné a daleko široko nebylo vidět ani živé dušičky. Pes se však nehnul z místa. Celý se třásl, doloval čenichem při zemi. Co u všech kozlů ten pes vyvádí, zlobil se Šulgin. Pak se ale sehnul, pozorně prohlížel půdu a náhle pronikavě hvízdl. Hleďte, rekte!“ volal celý rozčilený a táhl mě za rukáv k zemi poklekl jsem a uzřel v půdě téměř kulatý otisk tlapy a tenké proužky drápů. Stélka stopy měřila něco více než tři krabičky syrek, tedy asi 16 cm. A šířka o něco méně, snad 14 cm. Byl to neklamný důkaz, že tudy prošel tygr. Myšlenka, že může být na blízku, Nahnala mi krev do hlavy a na záda náhlý chlad. Vyskočil jsem a postavil se na ně poněkuť po vratké nohy. Proti mé vůli se mi chvíli a třásly. Nebyl to strach, který se mě zmocnil, nýbrž překvapení, které vyvolalo záchvat silné lovecké horečky. Šulgin nebyl na tom o nic lépe, snad ještě hůře. Ruse se mu třásly, brada se zvedala a klesala. Jako by potlačoval náhlý příval smíchu. Do smíchu mu však nebylo. Amba, vidíte? Ptal se Polesný. Jen otisky jeho tlap, řekl jsem pohotově. To je přesvědčivý důkaz jeho přítomnosti. Tiger není výslovně noční dravec. Prouží se po tajze jistě i teď ve tmě. Zvláště když včera zůstal bez večeře. Snad by se na nás zbůdarma nevrhl. Přijde na to. Slyšel jsem již několikrát, že tygr, aniž by byl postřelen nebo pronásledován, se před lovcem skryl, nechal ho projít a pak se ze zadu na něho vrhl. O no, takové seznámení nestojím. A proto se musíme mít velmi na pozoru. Ještě štěstí, že máme psa. Věru. Lajka věrný nám prokázala neocenitelnou službu neboť bez ní bychom stopy tygra jistě přehlédli. Na druhém břehu jsme našli stopy divočáků. Teprve po delším hledání se nám podařilo zjistit zajímavou skutečnost. Divočáci pokračovali ve svém útěku vodou. Bylo vidět, že je vedl opravdu velmi zkušený kňour, který se snažil stížit tygru pro následování. Že se mu to podařilo, dokazovali stopy nebezpečné selmy. Šelmy. Pes nás vedl poněkud proti proudu řeky, pak se vracel po proudu, přešel na druhý břeh a tam se zastavil. Jelikož místo bylo nepřehledné, pokračovali jsme v chůzi s připravenými puškami. Zbytečně, neboť peze znovu vlezl do vody a přeplaval na protější břeh. Byli jsme úplně promočení. Poznali jsme tedy na vlastní kůži, že sibirský tygr se neštítí v vody jako jiné kočkolité šelmy. Klikatá cesta, kterou jsme prošli, nás úplně vyvedla z konceptu. Jenom díky řeky, řece jsme se orientovali. Podle všech příznaků si Amba dal velkou práci s vyslíjením divočáků a nemělo smyslu pokračovat v stopování. Proto jsme se vraceli na původní místo přechodu přes řeku. Ještě jsme ho nedosáhli, když věrný začal štěkat. Jeho štěkot neznamenal nebezpečí, neboť radostně poskakoval a vrtěl prutem. Navětřil totiž své čtyřnohé druhy. Druhé dva psy naší výpravy, kteří k nám za chvilku také přivěr. Jemenka a Čižov byli velmi překvapeni, že jsme stopy tygra našli dříve než oni. Tiger byl prozíravý. Nešel přímo za štěstináči, neboť jinak by byl narazil na naše tábořiště. Dělal v tajze velké kruhy, aby si ušetřil námahu se stopováním a dobře vystihl směr, kterým příslušníci jeho stáda prchali. Jemenka radil, abychom se vrátili do tábora, naložili náklad a pokračovali v cestě podél řeky, neboť bylo jasné, že opatrní divočáci se blízko nezastaví. Čižov s návrhem souhlasil a nám, nováčkům tajgy, zbylo jen přitakávat. Jak se posléze ukázalo, vedla cesta podle řeky ve směru naší pochodové osy k Sulunganským horám, takže jsme pro následování Tigra prozatím nestráceli čas. Tigr byl vytrvalec. Otisky jeho tlap byly tu na pravém, tu na levém břehu, břehu řeky, vedli do tajgy a zase se vraceli. To dokazovalo, že nesčetněkrát přeplaval řeku, ověřil břeh a přilehající prales, palouky, holiny nebo skaliska, zda divočáci někde nevyšli z řeky, ale jejich sledy jakoby zavál vítr. Sibirským lovcům se zdálo téměř vyloučeno, že by tlupa černé mohla v řeci projít a místy proplout tak velkou vzdálenost. Ale naši psi neúnavně šli po stopě tygra a konečně nám bylo lhostejné, kam se divočáci ztratili jen když jsme měli jistotu, že jsme nestratili stopu Amby. Teprve k polednímu se záhada vysvětlila. Řečiště se rozšířilo. Rozsáhlá mechoviště se prostírala hned u břehů a zřejmě přecházela v neprůhledné tajze do močálu. Zde jsme také zjistili stopy divočák. Zřetelně jsme viděli, kde vyšli z vody. V něké půdě vydupali několik pěšinek. Jemenka a Čižov odhadli tlupu divokých vepřů na 40 až 50 kusů. Proto tedy krvelačný pastýř pronásledoval s takovou vytrvalostí. Měl totiž na dlouhou dobu postaráno o vydatná a chutná sousta. Jestliže mu ovšem divočáci neudělají další nepředvídanou čáru přes rozpočet. Pro nás bylo velmi nepříjemné, že se divočáci skryli v bažinách. V neprostupných místech, kde zvěř a šelmy se pohybují bez velké námahy. Tam jsme byli v nevýhově. Nemluvějíš o tom, že bažiny byly místy zcela neschůdné. Utávořili jsme se u řeky a Jemenka s Čižovon čili na obhlídku okolí. Vrátili se až k večeru. Zjistili, že tyg několikrát prošel močálem. Zřejmě dělal zase své velké kruhy. Chovali jsme se velmi tiše. Připravili jsme večeři na několika kostkách tuhého lihu, které jsme pro havarijní případ vzali sebou. Bylo pochopitelné, že se mluvilo jen o tygru a všem, co s ním souviselo. Hleďme, jak, na, jak mocně na nás na všechny zapůsobila neviditelná šelma, s lehkou ironií pravil Šulgin. Po celý den jsme se neřídili přísně nařízenými pravidly výjimečného stavu a bloumali jsme potajze jako výletníci. Každý měl v hlavě jen tygra. A docela jsme zapomněli na nebezpečí, které nám, podle slov Petra Andrejeviče, hrozí od bandy lupičů. Jak vidíte, bylo moje mínění správné. Banda vzala dávno do zaječí. Jeden den ještě nedělá počasí, odpověděl. Čižov a Jemenka dodal. Šelma jako šelma. A tím, že jsme se věnovali čtyřnohé, byli jsme připraveni i na tu dvou nohou. Polesník kýval hlavou a zeptal se Jemenky, jak je to dlouho, co Evenkové považovali střelbu na tygra za smrtelný hřích? Ještě před čtvrtstoletím byl tygr hlavně u oročů i u nepatrné části Evenků posvátné zvíře. Lov na tygra byl zakázán. Amba mohl být střelen jen tenkrát, když se chtěl vrhnout na lovce, a to jen kulí buď do srdce nebo do světla, tedy do oka. Když pak již neprojevoval známky života, nesměl se nikdo z lovců k němu přiblížit. Nikdo nesměl rušit hluboké ticho, které se rozhostilo v tajze. Rovněž bylo zakázáno dívat se na zhaslého ambu. Oroči se tvářili, jako by vůbec nesáhli na život velikého vládce tajgy. Jako by střílel někdo docela jiný. Některý z lovců hleděl dokonce do houští, a vyčítal nahlas nepřítomnému cizímu lovci, že si dovolil střílet na tygra. Za nepřítomného a vymyšleného odpověděl druhý lovec, že tygr byl připraven ke skoku, aby některého z nich usmrtil. Tu třetí zase přesvědčoval, že tygr opravdu ohrožoval jeho život a volal, aby veliký vládce Tajgy svou chybu uznal. Pak teprve se lovci přiblížili k zastřelené šelmě a činili přípravy k pohřbu. Amba se musel pochovat oblečený, a proto přinášeli k pohřebišti sváteční zimní oděv. Na zadní tlapy oblékly kožešinové kalhoty, na přední tlapy rukavice, na hlavu nasadili velkou kožešinovou čepici. Nejstarší lovec tábořiště zařízl vedle hrobu Amby obětního mladého psa, a pochoval ho vedle pruhovaného vládce Tajgy. Nad hrobem zřídili na vysokých kůlech dřevěný oltářík. Od tohoto okamžiku se místo jmenovalo Chu My a bylo pro celé tábořiště oročů posvátný. Pak každý rok před začátkem zimního lovu přicházeli lovci k Chu My a prosili Ambu, aby jim uštědřil bohatý lov během celého roku. První v průvodu byli vždy ti lovci, kteří tygra zastřelili. Jemenka se odmečel. Přemýšlel jsem o tom, jak zaostalí a pověrčiví lidé byli různých národnostních skupin na Sibiři před říjnovou revolucí. V negramotnosti a pověře, ve strachu před duchy a čerty, je schválně udržovala carská vláda, aby jich mohla lépe využívat vykořišťovat je a udržovat v poslušnosti a bázni před vladařskou a puržoazní zvůlí. Ještě se mezi některými stanovišti potuluje jeden šaman, připomněl Čižov. Znám ho. Je to stařec a bydlí v malé vesnici nedaleko Vertlovky. Své řemeslo provádí jen pohostinsky. A již snad jenom ze zvyku. V době zahájení zimního lovu někdy přijíždí do odlehlých sídlišť a provádí tam u zbylých polosněných oltáříků chumy své obřady. Nemá již účastníky. Jenom děti ze zvědavosti přihlížejí. A když odchází, obklopují ho a prosí, aby jim půjčil buben a štěrchátka, která nosí k výkonu ceremonií. Eh, za starých časů měli lidé v tajze se co ohánět na duchy a čerty, na kupce a carské úředníky všude jenom dopláceli. Právě v Tajze je nejlíp vidět, jak ohromné pokroky učinili v krátké době zaostalé národy díky péči naší sovětské vlády. Ani malé děti již nevěří na čerty a ďábly, zlé duchy a všemocného vládce Tajgy Ambu. Svatá pravda, dosvědčoval Jemenka. A nyní se ale vrátíme k našemu Ambovi. Co učiníme zítra? Dohodli jsme se, že se brzy ráno rozdělíme na dvě skupiny a prohlédneme važin. Jednu skupinu proved, povede Čížov a druhou je venka. Jelikož se všichni chtěli lou zúčastnit, rozhodl los, kdo zůstane v tábořišti u koní. Los padl na Šulgina, který proklínal úlohu, již dostal. Pak se snad však smířil s nevyhnutelností. Vymínil si však, že bude pro příště při losování vynechán. Nezdaříli se zítřejší lov. Rozdělení do skupin nebylo snadnou věcí. Tamara nechtěla jít bez Olega. Jelikož ani jeden z nich neměl kulovnici, vypůjčil si ji Olek od Šulgina. Konečně bylo rozhodnuto, že Jemenka půjde pouze se mnou a k Čížovovi se přidlužil starobor, takže tato skupinka pak byla čtyřčlená. Není červánky nás zastihli již na pochodu. U bažin jsme se rozcházeli. Určili jsme každé skupině směr stopování a vzájemně jsme si popřáli lovu vzdar. Jemenka vzal sebou svého psa, čižov druhého a ten třetí zůstal v tábořišti hlídat. Cesta bažinou byla velmi obtížná. Pes prolézal nízké křoviny, které rostly na hrbolcích Místy jsme se museli prodírat houštím, pichlavými keříky, což na nás zanechalo patané stopy. Ruce, hlava i šíje byly pobodány komáry a tiplicemi, poškrábány trním a suchými haluzemi odumřelých stromů. Šat byl místy potrhán a celé tělo bolelo od únavy. K polenímu jsme podle stop zjistili, že divočáci postřehli znovu svého hrozného nepřítele a chvatně opustili nebezpečná místa směrem k řece. Chvíli jsme si odpočinuli pojedli a pak jsme se vraceli velikým obloukem k řece. Bylo horko. Náhle náš pes zlobně zavrčel a se zježenou srstí se přikrčil. Jemenka se vrhl k zemi a naznačil, abych učinil to též. Ležel jsem ve vysoké trávě, stébla mě přitom lechtala do nosu, jenom stěží jsem utlumil kýchnutí. Opatrně jsem zvedl hlavu a nasadil daleko Ve svitu slunce se před něco, co bylo spíš podobné ohromnému plazu než tygru. Nízký porost nutil tygra plazit se přímo po zemi. Činil to tak dokonale, že se zdálo, jako by ani nepohyboval tlapami, nýbrž jako by klouzal po zemi pomocí neviditelné síly. V tomto pohybu bylo opravdu něco strašného. Byl ode mne si se daleko, ale přesto jsem raději zvedl kulovnici. Tygr však zmizel jako duch v hustém křoví. Lovecká horečka mi rozsásla ruce. Když jsem se nehlučně připlížil k tunguskému lovci, navádal k rozvaze a klidu. Leč, co pomůže rozvaha a klid, když jsme tygra více nespatřili? Nad námi bzučeli jen dotělní komáři a kropenatí ořešníci, se nám zřejmě posmívali, že zde tak zbytečně ležíme. Divočáci se zatím hnali, bůh ví kde. Tiger zůstal tedy dnes bez oběda. Zatímco jsme leželi, náš pes se uklidnil. Všechno nasvědčovalo tomu, že obávaná šelma z těchto míst odešla. Rozhodli jsme se přece jenom zjistit její stopy. Zůstal jsem ležet a měl jsem místo, kde jsem spatřil tigra stále na očí. A tak jsem dirigoval jemenku přesně až na místo, kde pes okamžitě stopu našel. Vedla klikatěk okolo křovisek do hustého mláží, pak se stáčela podél podlouhlého močálu. Cesta byla čím dál obtížnější. Konečně jsme nahlédli na zbytečnost svého počínání. Bylo mnohem účelnější vrátit se k řece a znovu hledat divočáky, k nímž měl jejich hrozný pastýs namířeno. Když jsme se vrátili do tábora, Seděl Šulgin ve dne stanu a co si psala, kreslil. Ptal se nás, jak jsme pochodili. Když jsme mu průběh pochůzky vyprávěli, řekl s úsměvem, že příště, až půjde on, bude výsledek zcela jiný. Teprve k večeru se vrátil Čižov se svou skupinou a přinesl zajímavé zprávy. Dlouho se jim nedařilo najít stopy divočáků ani tygra. Pak ale zjistili, že divočáci vyšli z bažin a to velmi spěšně zřejmě vyrušení tygrem. Posléze našli otisky tlap amby, ale nemohli tak rychle pokračovat pro následování, tak, jak by bylo žádoucí. Divočáci zřejmě znovu šli podél řeky. Místy i řekou přecházeli z břehu na břeh a to stěžovalo chůzy. Přišli jsme tedy k názoru, že by bylo nejlépe, kdybychom měli nějaké plavidlo, které by nám umožnilo jet po proudu řeky. Loďka zde ovšem nebyla, a proto jsme se rozhodli seřídit si dva vory. Suchých stromů zde bylo dostatek. Za chvíli jsme byli všichni zaměstnáni sekáním a řezáním kmenů. K večeru byly dva vory hotovy a jejich nosnost vyzkoušena. Rozhodli jsme se pro noční výpravu, od které jsme si slibovali větší úspěch než od dení. V távoře tentokrát zůstala Stamara. Ostatní se rozdělili po třech na každý vor, a když hodinky ukazovaly půlnoc, usedl jsem s Olegem na připravené plavidlo, které řídil jemenka. Dlouhé, narychlo zhotovené veslo sloužilo k řízení, dva dlouhé kůly k odpichování. Jeli jsme jako první. Noc byla tmavá a neprůhledná. Ještě předvečer přihnal vítr ze severu mraky a když posléze stichl, nechali je vyset nad námi. Jenom místy byl černý povlak oblohy protržen, ale o jediné hvězdy nemohli svým třpitovaným třpitovatým svitem přidat na viditelnosti více, než že jsme právě rozeznávali olověně lesklou hladinu od tmavšího břehu. Neviděl jsem déle než na dosah ruky. Divil jsem se, když jmenkastující za námi náhležníče zavolal. Rychle, sehněte se! příštím okamžiku mě byl sražen klobouk z hlavy, nebo jsem se nedostatečně sklonil před mohutným stromem, který vyvrátil vítr. Jeho koruna se zavěsila ve větvích stromů z protějšího břehu a kmen vysel příčně a velmi nízko nad řekou. Jakým to zrakem musel být Tunguský lovec obdařen, když tuto překážku včas spozoroval? Protože nebylo vyloučeno, že podobných nečekaných závor bude více, Lehl jsem si prostě na vor, což ovšem mělo ale malou nevýhodu. Paluba našeho plavidla nebyla vodotěsná. Mezi narychlo spojenými kládami byly veliké mezery, jimiž občas vystupovala voda a zalila celý vor. To se stávalo zvlášť silnějších proudech, které nás unášely rychle vpřed. Byli jsme obklíčeni tajúplnou tmou, která kresila fantastické tvary ze stromů keřů a skal. Jako by nás každou chvíli měla pohltit voda. Nikdo z nás nepromluvil a každý zíral do tmy, jako by čekal něco neobvyklého. Zatím jsme ale pluli tiše po Jemenka řídil naše plavidlo mistrně a bez luku. Tmavé obrysy stromů a keřů na březích byly sotva znatelné a mizely jako stradšidelné kulisy na ztemnělém jevišti spící tajgy. Po delší době jsme zajeli do jakési úzké chodby mezi rákosem a dále zazněl na břehu šramot. Zdálo se, že někdo rozhrnuje keře, ale když Jemenka zastavil vor, všechno zmrklo. Sotva jsme se dali do pohybu, ozval se šramot na břehu znovu. Náš pes jevil známky neklidu. Bylo jasné, že nějaké tajúplné zvíře nás pronásleduje. Sotva slyšitelně, řekl Jemenka abychom se připravili ke střelbě. Olek chtěl již vrhnout kužel světla z velké elektrické svítilny na břeh, když se konečně roztrhla opona mraků a svit měsíce zalil krajinu. Tam vpravo se klonil zákrákos a ukazoval místo, kde se pohyboval náš tvrdošíný průvodce. Amba, vyhrkl Tunguskilovec. V okamžiku jsem zalícil ozvěna hromového hlasu mé kulovnice se nesla vzduchem, když hned na to zadunili dva výstřely jemenky. Olek byl pomalejší, nedostal se kráně. Na břehu se ozval řev, že nám stydla kreve v žilách. Leknutím nebo překvapením, to nevím, geologovi klesla puška. Řev byl opravdu příšerný. Podbal se hlasu silné, ale chraptivé sirény a přešel do hlubokého tónu vzdalujícího se hrom. To byly rány do živého, zvolal tunkuský lovec, ale hlas se mu třásl. Kule z našich pušek opravdu seděli tygru v těle. Ale po něm nezbylo nic jiného než stopy čerstvé barvy. Když zavládlo ticho a vše nasvědčovalo tomu, že nám již nehrozí nebezpečí, přistáli jsme u břehu. Pes lušek ňučel a šel pomalu ku předu. S připravenými puškami jsme ho následovali. A tu jsme našli první stopy z zvá... stopy. Zválené rákosí, místy zbarvené krví ohromné šelmy. Naši stopování nemělo smyslu. A mohlo by pro nás skončit jen tragicky, neboť postřelný tykr zalehne a číhá na své nepřátele, aby se z nenadání na Tma sice již řídla, ale přesto jsme neviděli dále než na několik kroků. A to bylo výhodné jenom pro hroznou kočku, která i při nuzném osvětlení zemského jeviště vidí dokonale. Jen zaslepenec by se odvážil, mohl odvážit jít nyní po horkých stopách Amby. Vrátili jsme se k našemu voru, abychom zde čekali na příjezd Čižová a jeho skupiny. Jistě spěchali k nám, neboť výstřelím dokazovali, že jsme již byli v akci. Za chvíli dorazili a ptali se, kde máme čertovu kočku. Na barevné nitce Řekl Jemenka a vysvětlil, co se přihodilo. Teprve když se rozednilo, podrobně jsme prohlédli místo, kde jsme postřelili tygra. A pak začala nejhorší a nejnebezpečnější fáze našeho lovu. Hledání zraněné nebezpečné šelmy. Běda lovci, nemáli se na pozoru, nemáli železné nervy, dobrý postřeh a jistou ruku, Neboť raněný tygr je nebezpečnější než li tři zdraví. Šli jsme opatrně, stále připraveni k výstřelu za jemenkou a Čižovem, kteří vedli své psy na řemene. Jakou cestu si jen ten amba vybral? Nejdříve prošel bažinami po kraji hltavých jícnů a mokrajících strupů zemské kůry. Pak zabočil do houštin, kde poprvé zaléhl. Zřejmě byl těžce raněn, Neboť po sobě zanechal velké barevné lože. Pak si vybral skalistý úsek pralesa, kde dělal velké kruhy mezi rozeklanými skalisky, a konečně přešel po široké římce na planinu. U malé říčky pak ztratili psi stopu. Chytrá šelma učinila totéž, co jí provedli divočáci. Šla korytem říčky. Jelikož jsme nevěděli, šelli amba proti anebo po proudu, Rozdělili jsme se na dvě skupiny. Patřil jsem k těm, kteří šli proti proudu. Se mnou šel Jemenka a Šulgin. Čižov se Staroborem a Olegem šli na opačnou stranu. Měli jsme jen jednoho psa a to nám stěžovalo stopování. Neboť on mohl jít jen po jednom břehu, takže stopy na druhém mohly zůstat nepozorované. Proto jsme pokračovali v pochodu jen velmi pomalu. Jemenka mi přenechal psa, zatímco on a Šulgin velmi pozorně prohledávali svůj břeh. Konečně téměř za dvě hodiny pomalé a velmi obtížné chůze našel pes východ tygra z vody. Znovu jsme se přesvědčili, že cibirský tygr se nebojí namočit svůj háv, čemu se ostatní kočkovité šelmy bez výjímky vyhýbají. Šeptem nám jemenka kladl na srdce, abychom zachovali naprosté ticho, a dbali největší opatrnosti, neboť zákeřný tygr mohl ze své dráhy odbočit, vrátit se obloukem zpět a zalehnout za námi v záloze. Tímto způsobem by oklamal i psa. A pak by se na nás vrhl ve zcela nečekaném okamžiku. Srdce mi bušilo tak hlasitě, že jsem mimoděk přiložil na prsa ruku. Třásl jsem. Jemenka se jim usmál a beze slova mi podal lavičku s jakousi tekutinou. Lokněte si, Rudolfoviči, řekl šeptem. To pomůže. Na zvědavý výraz mého obličeje, který zřejmě dokazoval jakousi nedůvěru, dodal. Je to vzácná medicína. Ženčeň? Ženčeň? Divil jsem se. Odkud to máte? Je to dědictví po otci a dědovi. Mám doma ještě tři kořeny. Jen píte. Lék je určen jen pro vzácné případy. Poprvé v životě jsem ochutnal tento věhlasný a vzácný mo. Kořen byl patrně vyvařen a aby se odvar nekazil, byl přidán lích a nebo snad vodka. Chutnal divně, poněkud tepká příchuť přišla z nenáhlu do mdlé a připomíná svou vůní celer a jahody. Šulin se usmíval a posunkem ruky odmítal nápoj ze životadárného kořene. Pak se velkým douškem napil jemenka. Za chvilku jsem pocítil, že únava je ta tam. Měl jsem jasnou hlavu, cítil jsem se lehce a bylo polovické horečce. Nebylo po ní ani památky. Jako by ji čarovným proutkem odehnal. Věru, přímo zázračný účinek ženšeně. Zatím jsme šli tiše a opatrně dále. Před námi se prostíralo skalnaté návrší porostlé keři a řídkým lesem a v tomto nepřehledném místě zalehl raněný tygr. To nám naznačil jednak náš pes změněným chováním, nebo se roztřásl jako osika a se zježenou srstí se ohlížel na všechny strany. Jednak, jednak též zvědaví a prostorující zvěstovatelé všech novostí v tajze, kropenatí ořešníci. Pronikavě křičeli a poletovali z místa na místo, neboť ačkoliv jsou okřídlení, dobře znají nejhoršího nepřítele všech živočichů v tajze. Na jeminku v pochyn jsme zalehli, chvíli čekali a pak jsme se plazili ve směru, který větřil pes. Přestože jsme byli velmi opatrní, tygr nás přece jen postřehl a náhle se vynožil z místa, kde jsme ho vůbec nečekali. Ležel po pravé straně, mezi velkými kameny pod padlým stromem, jehož barva téměř splynula s jeho tělem. S řevem, rvoucím uši, znělo to něco jako chau, proletěl ohromný skokem ve vzduchu. Než jsem ohnul ukazováček, abych spustil kulovnici, rozšlehali vzduch dunivé rány z pušek mých přátel. Tygr se ve vzduchu prohnul jako ocelá spruha. Neviděl jsem, kam dopadl. Ale Děsný výkřik člověka dokazoval, že přece našel mezi námi svou oběť. Jako napovel jsem vyskočil, abych zachránil život kamaráda a tu se mi naskytl hrozný obraz. Na malé holině mezi křekeři se zmítal tygr a vedle něho ležel polesný šulgy. Tygr se znovu postavil na tlapy. S příšerným řevem se přikrčil a chystal se k novému skoku. Myhl se mi hlavou, na koho má teď namířeno? Do koho chce ještě zatnout své strašné drápy a zakousnout děsivé zuby? Snad odvar z kořené při mi přidal chladnokrevnosti a rozhodnosti. Bez rozčilení jsem namířil na hlavu šelmy a střih stiskl spoušť. Jednou, pak po druhé. Po třetí jsem nestačil vystřelit, neboť další dvě rány zaduněly z pušky Jevenkovi, a tygr nedokončil svůj smrtonosný skok. Dráha jeho skoku se náhle zkrátila. Přemetl se ve vzduchu a těžce dopadl na zem. Se strašným chrčením se ohromná šelma křečovitě spínala. Vytahovala své hrozné drapy a trásala jimi jen zbytečně zem. S hrůzou jsem pozoroval, jak houževnatý život vězí v jeho těle. Již jsem chtěl běžet k ležícímu Šulginovi, když tygr se náhle převalil a znovu se postavil na tlapy. To byl však poslední pohyb, který učinil, neboť příštím okamžiku mu provrtala kule z pušky lepku a hned na to následoval zásah z mé pušky v totéž místo. Tyto dva výstřely vyhnaly z těla odolného amby poslední příznaky života. Svalil se na bok. Beznoc bezmocné chrčení i konvulzivní škubání těla byly důkazem, že zhasl. Konečně zhasl. Ale co se stalo po lesnému? Jemenka byl u něho dříve než já a podle jeho obličeje jsem poznal, že je zle. Měl hroznou ránu na prsou a v boku. Tygr zaťal do něho své smrtonosné drápy. Ubohý šulgin. Zranění bylo těžké, že je sotva přežije. V rychlosti jsme svlékli zdrásaný kabát a košili a přiložili obvazy, které jsme vždycky nosili ve svých bračnách, loveckých bračnách. Pak mu Jemenka nasadil k ústům lahvičku s životodárnou tekutinou z ženšeň, kterou postižený dlouhými hrtl téměř až do dna vypil. Upřel na nás oči a sotva slyšitelně zašeptal. Nenechte mě tady umřít. Co učinit? Rozhodli jsme se udělat nouzová nosítka, odnést polesného navor a co nejrychleji ho dopravit do tábora, kde jsme mu přece jenom mohli poskytnout lepší péči. Právě jsme chtěli raněného odnášet, když k nám dorazili s nehorázným štěkotem dva psi ze skupiny Čižova a za chvíli přispěchali i lidé. Slyšel naší palbu a i hned se vydali k nám. Kdo střelil tygra? to se Čižov. My, Náš tříčlený kolektiv, řekl Jemenka, ukázal na Polesného a dodal. I on střílel, a dokonce první. Na vyprávění však nebylo kdy. Především musel být raněný odvzen do tábora, který nebyl právě blízko. Někdo musel zůstat u tygra. Volba padla na starobora. My ostatní jsme pak i hned nastoupili z cestu. Měl jsem obavu. Přežijeli raněný obtížnou dopravu, ale ukázal se odolnější, než jsem očekával. Se z tomu Jemenka dal ještě dvakrát několik hltů léku, na se Šulgin poněkud zpamatoval. Měl velmi silné bolesti, vzdychal a naříkal. V táboře Tamara, která jako učitelka prošla samaritánskými kurzy, ošetřila jeho rány. Přitom Polesný opět ztratil vědomí a nabyl ho teprve večer. Střídali jsme se u jeho lože když jsem u něho právě dlel já a Tamara, prosil tichým hlasem, abychom zavolali Olega a Čižova. Tamara vyšla. A tu jsem se ho zeptal, co si přeje. Chtěl pít. A tak jsem mu podal studný čaj z příměsí odvaru z ženšeně. Měl úplně suché rty a podikal jenom s obtížemi. Když Oleg s Čižovem přišli, snažili se trochu pozvednout náladu. Pomohli jsme mu, aby se posadil Nači se na nás vděčně podíval. Chvilku mlčel a těžce dýchal. Kývil rukou na Olega, aby k němu přisedl. Oleg byl poněkud divé, ale vyhověl jeho přání. Když se k němu nahnul, uchopil ho Šulgin za ruku a třesoucím se slabým hlasem pravil. Myslím, že to nepřežijí. Ne, nemávejte rukou, cítím, že mi smizí síly a stále mě straší hrozné vidiny. I kdyby se stal zázrak, a zůstal bych mezi živými, budu mrzák a navíc ještě budu prokletý psanec. Mluvíš horečky, řekla tiše Tamara. Ale Šulgin pohnul hlavou a pokračoval. Mám horečku, ale vím, co mluvím. Budu psanec. Na vás, Olegu Ivanoviči, jsem se dopustil těžkého hříchu z rady, úkladu a pokusu o vraždu. Ano, ano, i pokusu o vraždu. Olek byl slovy polesného tak překvapen, že mimoděk poposedl, položil ruku na jeho hlavu se slovy Nemluvte takové nesmysly, Friodore Lavrentěviči. Máte horečku a pletete páté přes deváté. Vás jsem pletl. Všechny jsem vás oklamal. Přepadení jsem organizoval já. Slyšíte? Já sám! Kdyby se byl u vchodu dostanu objevil medvěd, nebo hl nás více omro, ohromit, než toto podivné přiznání. To je holá fantazie a vím je muž horečka popletla hlavu, volal Čižov. Ech. kdyby tomu tak bylo, dopustil jsem se opravdu tak velkého zločinu, že mi ho sotva odpustíte. Fyodor Lavrentěviči ujištěj vás, že vám předem projímí, promíjíme vše, chlácholil ho Olek. Slova geologova dojela zejména Tamaru. Ale pak se zamračila a zašeptala mi, Olek se unálil, kdo ví, co má šulgine na svědomí. Měl toho na svědomí mnoho. Začal své vyprávění tím, že je synem bývalého průmyslníka, který vlastnil téměř všechny pily a vlečné parníky na řece Leně. Studoval v Moskvě. Po říjnové revoluci byl za občanské války důstojníkem Bílé Kolčakovovy armády. Když rudá armáda rozprášila bělogvardějce a interventy, chtěl uprchnout do ciziny, ale útěk se mu nepodařil. A odjel tedy do Moskvy. Zde se setkal se starým známým velkoobchodníkem Kožešinami Pugovkinem, Jehož také na Sibiři pálila půda pod nohama. Bydlel pod cizím jménem u svého příbuzného, který býval advokátem. Tento chytrák vystihl situaci, rychle se přebarvil a stal se předsedou obchodního družstva, které vzniklo v době Nepu. Po čase se Šulgin vrátil na Sibiř. Jeho otec už dávno uprchl do ciziny. Šulginovi se pod maskou nadšence pro budování nového života podařilo oklamat místní organizace. Dokonce se i na oko zřekl svého otce. A tak se dostal na výhodné místo v krajské lesní správě. Zůstal však zapřísáhlým nepřítelem sovětského řádu. Navázal styky s různými bývalými lidmi a využíval svého odpovědného místa k machinacím. Když úřady pojali podezření, využil svých styků s lidmi, kterým dříve sám pomohl a podařilo se mu vyhnout se soudnímu stíhání. Opět odpovědného místa byl však přece jen zbaven. Dělá za sebe kajícníka. Pochopil totiž, že musí být opatrný. Přijal tedy místo Polesného. Jednoho dne se setká zase s bývalým velkoobchodníkem Pugovkinem, který se vrátil na Sibir. Podařilo se mu v době nepůdíky známostí dostat místo zboží znalce v Kožišinovém nákupním družstvu. Žil v Irkutsku. Pracoval jen tak dlouho, aby mohl požádat o penzi a aby tak legalizoval své postavení. Měl totiž dostatek prostředků z dřívějších dob, které se mu podařilo skří, skrýt a mohl si žít na velké noze. Avšak bydlišti nechtěl být nápadný. Jezdil proto hýřit do Vladivostoku a Moskvy, kde nebyl znám. Nákladný život pomalu ale jistě požíral jeho majetek. Jako milovníka lehkého a bezprasného výdělku ho děsila představa, že jednoho dne bude muset žít střídmě. Kul plány, až si konečně vzpomněl na starého geologa Ivana Fomiča Feklistova, jehož smrti byl přítomen, vyhledal opis Feklistova dopisu psaného synovi. Mnul si ruce, že přišel na tak skvělý nápad. Byl přesvědčen, že nadšený badatel našel tentokrát v tajze bohatá ložiska zlata, která odkázal synovi. Byl téměř jist, že poklad dosud leží v hluboké tajze, neboť byl ve spojení se Šulginem, který žil blízko bývalého působiště Ivana Fomičeve Kristova, a ten by o nálezu pokladu jistě věděl. Pukovkin byl stár na to, aby sám provedl plán, který si pečlivě promyslil, a proto si našel vhodného pomocníka právě v Šulginovi, s nímž odjel do Leningradu. Tam se dozvěděl o smrti Fomičova syna, který padl na bojišti světové války, a také to, že Fomičův vnuk Oleg žije v domě svého otce. Pugovkin i hned postřehl, že mu to může jen usnadnit provedení záměru. Vyhledal Olega, představil se falešným jménem a využil též psaní, které kdysi psal Olegu v dět Felčerovi Nikolaji Nikitiči Bobrovovi. Bobrov jej kdysi zapomněl u Pukovkina, který se nyní představil jménem zemřelého lékaře Bobrova. Když se mu nepodařilo vylákat knihu, ve které byly zapsány údaje o místě pokladu, navedl Šulgina, aby provedl vloupání. Od známého mu půjčil motocykl, vedne s ním zajel do lesného ukázat mu dům a popsal uspořádání pokoju.